Dámy a pánové, vážení divadelní přátelé, já doufám, že máte nalitý svůj čaj, protože je 5 hodin odpoledne, je pátek a opět se tady hlásíme s našimi cestami, to znamená cesta, kdy popisujeme, jak se naši herci a herečky dostali do toho bodu, ve kterém jsou dnes a proč tu profesi dělají. A já vítám dnešního hosta, tím je Malvína Pachlová. My nemáme čaj. Karolino? Jo, už jsem tam. Tak borůvkovej. Borůvkovej. Strašně dobrý. To je Karolina Frýdecká, která... Tak. Miluje fialovou a borůvky. Miluje. Cukr? Ne, děkujem. To je dobře, protože ho nemám. Tak, jo, tak můžete, no. Tak děkujem. Jo. Naleješ nám? Jo, nebo já vám naleju. Já můžu i sama klidně teda. Tak dobře. Ne, tak když tu je, tak nám nalej. Tak jo. A Karolino, jenom prosím tě, tvůj pořad bude jindy, jo? Tak. Aha. Škoda. Děkuju moc. Tak, děkujem. Tak. A můžeš odejít. Tak, dámy a pánové, to je taková interní legrácka, tak Malvíno. Je to opravdu borůvkový čaj, Dilmach. Tak já doufám, že ti bude chutnat. Tak pojď. Dobrý večer. Dobrý podvečer. Asi. Podvečer. Je 5 hodin. Tak podvečer. Tak pojď nám říct. Já se vždycky o vás dozvím spoustu věcí, které vůbec jako jsem netušil. I když jsem si myslel, že o vás vím všechno. Mm. Tak jak ty ses dostala vůbec k tomu, že jsi herečka? No asi to vzniklo díky tomu, že můj tatínek učí akrobacii na hereckých školách v Praze. Což asi všichni vědí, prosím vás, já myslím, že neexistuje herec v České republice, který by neprošel výcvikem pana Pachla. Tak Jamáci, no. A Ostraváci ne. Hele, já myslím, že se stejně v nějakém divadle s jako minimálně jako setkají to... a určitě terminus technicus, že to jméno stejně jako je profesor Císař, tak je Pachl. Jo, jako, tak... Myslím si, že tam to hodně vzniklo, že já jsem jezdila už jako malá vlastně na všechny lyžařské kurzy a vodácké kurzy, co měli Damáci, takže tam já jsem byla v tom prostředí a vlastně po škole jsem chodila za tátou do haly, kde učil. A zároveň maminka je herečka a bývalá ředitelka Branického divadla, takže buď jsem byla po škole v Branickém divadle, anebo jsem byla s tátou v hale, takže... Herecký prostředí mě tak nějak jako od dětství provází. Takže tě nenapadlo vůbec, že bys byla třeba něco jiný? Já vlastně myslím, že jsem to jako docela dlouho tutlala, že chci jako na konzervatoř a vylezlo to ze mě až kolem 8. a 9. třídy. Ještě vím, že jsem byla na nějakém jednom lyžáku, kdy mi Lenka Zahradnická říkala, můžeš do radaru něco, a vím, že jsem přišla za našima, že bych jako chtěla do dramaťáku. A naši řekli, že v žádném případě, že jako dramaťák neexistuje. Takže tam já jsem začala cítit, že bych v tom prostředí jako chtěla jako zůstat, že maximálně bych ještě šla třeba na mateřinky, protože mám hrozně ráda děti a mám k ním jako vztah. A co bys teda byla podle rodičů, kdybys... To nevím, to mě jako naši nic vyloženě jako neříkali. Jako co bych měla jít studovat nebo tak. Ale myslím si, že je překvapilo, když jsem jim řekla, že chci jít na konzervatoř. No dobře, no tak ale, že jo, tak... Tak přišlo takový to, když jsem řekla, že teda chci na konzervatoř. Táta v žádném případě, máma taky ne, no ale pak viděli, že se mnou jako není úplně kloudná řeč v tomhle směru. Tak se jako dohodli, že mě teda jako dají na přípravku na konzervatoř, oni tam vedou nějaký takový jako herecký kurzy, abych se jako otrkala, protože tam je prostě třeba 30 dětí. A všichni před sebou hrajou ty monology a tak se navzájem jako pozorují. Ty monology, co se pak dělají u přijímaček? Ty přijímačkový. A protože samozřejmě je tam velké množství dětí a ten čas prostě na tom jevišti a ta práce tam není až tak jako důkladná, jako samozřejmě, když jsou nějaký individuální přípravky, tak pak mamka poprosila paní režisérku Lorencovou a pak ještě Ivana Řezáče, jestli by mi jako pomohli se připravit na konzervatoř. Co jsi dělala? Víš to? Dělala jsem Sněhovou královnu Gerdu a pak jsem dělala Večer tří králový. Violu. Ne. Okay. Jak se jmenuje ta Marie? Marie. A
milý, drahý pane Tobiáši, to si ještě pamatuju, ale už to neumím. Ale vím, že to bylo takový, jako že jsem myslela, že předvedu, jak umím být drsná, moc to nevyšlo, ale dobrý. A pak jsem dělala, myslím, že jsem měla tři, tyjo. Ale co bylo to třetí, to už vůbec nevím. No to je jedno, každopádně tě vzali. Vzali tě na poprvé. Vzali mě na poprvé, ale na odvolání. Vzali mě, nechtěli mě vzít úplně, ale já jsem se tam prostě dostala. A to ti bylo teda 13? Nás bylo... Ale let? 14. Ve 14. 15 možná už, já jsem šla vlastně o rok později, takže jo. No, oni brali v podstatě jenom asi 12 lidí a já byla 13. Takže to je pech, ale oni mě vzali. Ještě tam byl jeden klučina, co čekali, jestli jako podá odvolání, taky, že oni měli nějakou, jako, že můžou vzít 14 lidí, vzali 12 s tím, že počítali s tím, že ty dva se jako odvolají, takže já jsem byla jediná, kdo se odvolal. Kolik vás skončilo jako hotoví herci? Jde o to, jestli počítáme čtvrťák jako maturitu, můžeš anebo to divákům vysvětlit, já myslím, že tohleto je konzervatoř vlastně je 6letá, s tím, že ty 2 roky nástavby je diplomovaný specialista a jsou to praktický vlastně hlavně pedagogika a hraje se v divadelním, teda jakoby ve školním divadle DIK. A jsou tam vlastně tyhle ty už divadelní představení, kterýma se ty děcka prezentují pro případný angažma a budoucí práce. Takže po 4 letech je jako normální střední škola, tam se maturuje po 4 letech, ty můžeš skončit. Můžeš. Ty když získáš angažma, z čeho jsi maturovala třeba? My jsme měli Shakespearea. Počkej, měla... ale tam se maturuje jako... role, jo? Takže řekneš, já maturuju z Ofélie třeba. No tak my jsme měli víc, to byly jako dialogy ze Shakespearea, já měla Kateřinu ze Skrocenky a pak jsem měla Julii. A potom musíš dělat přijímačky, nebo můžeš automaticky pokračovat? Ne, automaticky pokračuješ. Protože my třeba zase na DAMU jsme po bakalářském jsme museli jako dělat přijímačky. No tak pravděpodobně nás asi vezmou, protože by to byl pak organizační problém, ale jako byť formálně, tak se toho musíš zúčastnit. Tak a ty jsi teda šla na 6 let? Šla, no. Mně přišlo jako... já teda musím říct, že jsem vlastně měla hrozně velký štěstí, že jsem od druháku hrála v různých divadlech. První bylo Strašnický divadlo, kde jsme hráli Vinetua. Tam jsem hrála Rybanu. No, jsi úplně typická Rybana, že? Ano, hlavně to byl, jako, to byl taky jako vlastně strašně vtipný počin, protože to byla taková jako teenagerovský Vinetu, takže tam bylo přesně takový i pana Hýka, i Kukatu Monika, Kakátu Monika a takovýhle věci. Takovýhle věci se tam říkali a bylo to takový, jako, aby to bavilo jako školy. A já tam měla takový kostým, že si pamatuju, že jsem se tam nějak plazila a vypadly mi prsa, že jo? A bylo to před těma teenagerama, což bylo úplně nejhorší prostě. A tak to jsi byla hrdina, ne? Hrdina? No toho dne. Já nevím, no, oni řvali různý věci, oni byly to jako, je hrozný udržet teenagery, jako, ještě jako, když nemají úplně jako nad sebou nějakou autoritu. Profesora nebo někoho, tak to bylo šílený, ale vlastně to byla jako super zkušenost, byli to skvělí lidi. Vojta Štěpánek to režíroval, to bylo jako moc fajn. A takže jsem měla štěstí, že jsem vlastně hrozně brzo dělala v různých divadlech. Ale nějak mi přišlo jako škoda přerušit prostě jako po 4 letech tu školu, když bych ji mohla jako dostudovat. A navíc tam bylo to, že ještě ten ročník bude společně hrát a na to já jsem se hrozně těšila, že budeme společně zkoušet. Kde je třeba tvůj spolužák? Aneta Krejčíková, Robert Hájek, Sára Friedlandrová, pak tam prostě byl Michal Šášinka. No jako bylo nás vlastně docela a docela dost nás jako vydrželo do šestiáku. No. A dneska Bára to dělá. Barandová, Míša Váňová, jo, Jakub Grafnetr. Tak Míša Váňová třeba tady chodila do dětského divadelního studia Klučkovi, pokud se nepletu, nebo v Praze? Asi jo, protože vím, že Míša hodně o Boleslavi mluvila. No, vím, že byla spojená s tím Lučkem. Mm-hmm. No, ale ty jsi nevystudovala na konzervatoři jenom herectví. A to vlastně... No, vystudovala jenom. Dobře, tak to další si nedostudovala, ale jak to bylo, to další? No, a pak nastal takový moment, když jsem dodělala šesťák, kdy... Máma, měla by si ještě studovat, dokavať můžeš, prostě. To je takový ten nátlak těch rodičů, že člověka s časem zjistí, že jako
studuje spíš kvůli někomu jinému než kvůli sobě. A to se mně stalo, ale říkala jsem si tak jako na co já bych mohla jít, aby mi to jako k tomu oboru k něčemu bylo. A vlastně mi přišlo, že ten zpěv se mi hodí a že mě to baví a že dělám i nějaký muzikály, protože jsem dělala i v Plzni dva muzikály, pak jsem v Chebu zpívala a to. Takže... Co dělala v Chebu? Inženýra lidských duší. A já jsem hodně zpívala a pak jsem dělala divotvorný hrnec, jsem zaskakovala, tak tam jsem dělala Černošku, tam jsem měla úplně super písničku Nedostatek. To bylo jako, to mě hrozně bavilo. Takže tyhle ty... Tak ale to není tak dávno zase. No není, ale bylo to vlastně v tom mým prvním ročníku na tom populárním zpěvu. To je rok 2014 třeba? Tak 6 let je to, myslím. No? No. 2014. No. No dobře, takže teď jsi to řekla, že jsi studovala populární zpěv. Mm-hmm. Co to znamená? No, je to jako, jako pro mě hrozně zvláštní obor, protože moc jako nevím, jaký ty lidi můžou mít vyloženě uplatnění. Jo? Je to takový... Jako pak je z tebe prostě zpěvák pop music, jako zpěvačka, jo? Ale myslím si, že ten žánr si každá ta zpěvačka asi najde jako v průběhu její cesty. Jo? Já musím říct, že pro mě to bylo skvělé, že jsem měla praktické hodiny. Já jsem zjistila po tolika letech, že mě jako baví se znova učit, ale že mě to jako poprvé baví se učit vlastně. Že jako zjišťuju, že no, na té konzervatoři... Tak jsi byla trochu starší, že jo? Já jsem o hodně starší, já jsem byla vlastně, se nastoupila jako do druháku k 15 letým v podstatě dětem. A já už jsem byla po šestáku, takže jsem tam... ale byla jsem úplně tupá, jo, protože oni prošli nějakou... samozřejmě přípravou, co se týká hudebních nástrojů a hudební nauky a já jsem se tak jako všechno naučila narychlo, abych jako zvládla nějaký přijímačky a tak a ty přestupové zkoušky, ale vlastně jsem se cítila, že jako tomu vůbec nerozumím, protože oni měli harmonii, to jako oni skládali třeba hudbu, oni znali takový prostě matematický princip, kdy no. Někdo i jako ví, jakou formou se prostě skládá a já jsem tam v té třídě jako se to snažila všechno dohnat, ale byla jsem trošku Alenka v říši divů, no, to jako bez musíš pochyby. Tam na něco hrát? Musíš hrát na jeden nástroj. Na co hraješ? Na kytaru, ale nemoc hezky. Škoda, že ji nemáme, to, co jsi mohla vyšitat. Ne, to já už si nic nepamatuju, ale já jsem chodila jako dítě na kytaru už jako od nějakých 12 let, ale já prostě si myslím, že na to nemám úplně talent, na tom ještě mám ke všemu strašně krátký prsty. Takže na španělskou kytaru já prostě ty akordy mám prostě, já mám takhle roztažený prsty a stejně neudržím ani baréčko, nic, jo, prostě. A máš trému, když hraješ? Hrozně. A mám prostě postiženou pravou ruku, že pak ztratím rytmu, protože mám pocit, že na mě všichni koukají a cítějí, že prostě levou ruku mimo. Takhle postiženou. Strašný, strašný. Takže to tam bylo nutný, samozřejmě jako nástroj. A oni mi tu kytaru uznali teda. Myslím, takže já jsem na kytaru nechodila, ale měla jsem začít chodit nějak na klavír spíš kvůli sobě, protože pro tu vizualizaci těch akordů a intonací by mi to jako hrozně pomohlo. Nicméně já už jsem v té době pak zase zkoušela dvě představení najednou v různých divadlech, takže jsem prosila prostě, já jsem v podstatě nedělala nic jiného, než jsem dva roky chodila a prosila, jestli si můžu dodělat jako zkoušky v jiných termínech, než se dělají zkoušky ve škole. Takže to bylo, mně to vlastně bylo pak už tak trapný, no a tak to ale skončilo, protože už na to nebyl čas. A kolik jsi odchodila tam? Dva roky a ještě jsem pak na půl roku přestoupila na mezinárodní konzervatoř. Ještě takhle, no do... Protože jsem tam měla moji profesorku zpěvu, Janu Balášovou. A vlastně jsem věděla, že ještě ty hodiny zpěvu chci, že jako se mi hodí, protože zkouším divadle jako a potřebuji zpívat. Takže, ale tam už jsem věděla, že už jako si musím jako říct a musím doma jako nebát si říct, že už to jako není moje vlastní a že hold nemusím studovat do prostě 40 let, že stačí, co jsem si odstudovala. Tak dobře, tak to zapíchla studia. A kam vedly tvoje první kroky, co se týče profesionálního divadla? Ty jsi říkala, že během školy jsi teda už byla v Plzni? Jo, to bylo vlastně hned po tom Vinetuovi. Na základě Vinetua tě vzali? Ne. Šla jsem na konkurs do plzeňského divadla, do muzikálu na představení, neboli muzikál Gypsy. A tam jsem to dostala, no. Na tu roli. No, a to byla titulní role strašně krásného broadwayského muzikálu,
A nevím, jestli jako nebyl tak úspěšný v tom plzeňském divadle, protože ono to bylo o první americký striptérce. Ty jsi hrála stripterku? No, jako, ale to byla ta vaudevillská hvězda Gypsy Rose Lee, která se vlastně nikdy úplně nesvlíkla, ale jako by tam jako ten vaudeville zažil nějakou změnu, takže to bylo o tom, ale ono to bylo spíš o příběhu té její cesty jako přes divadlo až k tomu a vztahu s její matkou. A... Máš tu nějakou fotku z toho? Mám. Tak pojď ukázat. Tak si ji najdem. To je třeba tohle. Jo, to je jedna fotka z toho, pak tadyhle hraju, jakoby tam se zpívá, že hraju zadek krávy, ale já hrála předek krávy. Tak začínala, jo. Měla na sobě krávu a dělala prostě kompačku své sestře. Tak jdem dál, to už je něco jiného. To je taky něco jiného. To už vůbec. To je Vinnetou. Aha, Vinnetou. Tady je ta rybana. Je to nic, to nic. No a to je Gypsy Rose. Počkej, ty jsi nebyla blondýna? Proštěla jsem takovými různými změnami mých vlasů. Já jsem asi největší změnu zažila, když mi bylo třeba 13. Když jsem měla růžovou hlavu. Ale tebe táta stříhal nějak, ne? Brutálně. No jo, já jsem do 5. třídy byla na 3 mm a měla ježka. Já jsem byla jako dítě, holohlavý dítě, takže mi říkali, chlapečku, nechoď na holčičí záchody. A já budu taky, já mám náušnice, já jsem holka. No. A potom, co mi jako začaly růst vlasy, tak já jsem mámu kecala, že mi dala nějakou henu třeba zrzavou. Henu takový bylinkovou barvu. A pak to přišlo k tomu, že jsem chtěla jako zkusit něco jiného a že teda jako růžovou. A máma, že teda růžová je hezká, takže jsem měla růžovou hlavu, pak jsem měla ohnivou hlavu, pak jsem měla prostě všechno možné na té hlavě. A právě když jsem nastupovala na konzervatoř, tak jsem měla růžovou hlavu. Tam mi pan profesor Beneš řekl, že herečka rozhodně jako třeba Julie nemůže mít růžový vlasy. Takže ale to jsem... trochu měl pravdu, ne? Jo, ale tak my jsme nic nedělali, jako jsme hráli imaginární mouchu v polívce, tak jsem si říkala, že to je snad jedno, jakou mám barvu vlasů, když hraju imaginární mouchu v polívce. A tam jsem teda jako uznala, že dobře, že bych asi měla jako se vrátit do nějakých normálních tónů. Takže jsem přešla na hnědou, protože jsem potřeba přebarvit samozřejmě ty šílenosti a z té hnědý vlastně mi to jednou chytlo takhle do tmava a díky tomu jsem byla takhle tmavá. Takže to nemá souvislost jako Gypsy, jako... Ne, nemělo to žádnou souvislost. Víš, Indiánka. Ne, ona nebyla, ona si tak jenom říkala, ona nebyla Indiánka. Ale oni, já myslím, že to vzniklo spíš z toho, že oni s tou mámou fakt takhle kočovali a ta máma je prostě ty holky ve smyslu toho prodávala do těch dětských show. Aby jí vydělali peníze, takže oni vlastně nikdy nevydrželi moc dlouho, oni furt cestovali, takže to spíš vzniklo z tohohle. Tak to, tam jsi byla JH jako host? Ano, ano. Pak jsem tam si zahostovala ještě v jednom muzikálu, to byl Phantom Morrisville, to bylo taky moc hezký. A pak jsem zaskakovala v Lucerně v Činohře v Plzni. Předpokládám Haničku. Ano, to bylo moc fajn. Tam taky... Šílený zážitek, jak jsem tam běhala bosky a všude byla jako zima, takže já jsem chodila v papučích, jako v takových těch velkých jako medvědech na nohách. Ty zvířátka jako. Takový ty zvířátka po zákulisí a najednou slyším a pesně se lekla, že mám být na jevišti a teď jsem taky jako vyběhla a teď tam byly ty kameny, jak se přeskakuje k té lípě a já skáču. Teď vidím, že mám na nohách ty boty šílený. Tak jsem tak udělala takový nůžky, hodila je rychle do lípy, tak jsem je tam zakupla a hrála jsem jakože nic, ale tyjo, jako bylo hrozný, to bylo hrozný. Protože tehdejší šéf Pavel Pavlovský tam se mnou hrál jako starýho vodníka a já úplně, Ježiši Kriste, snad tohle to nikdo neviděl, to je strašná ostura. Tím jsi z Plzní jako skončila, tam už jsi nic dalšího nedělala? Tam už ne, no. Tam už... Možná kvůli těm papučím, no, jsem už nic nedělala. No a co bylo pak dál? Další divadlo? Teda ty jsi říkala, že byl Cheb? Jo, já dopila. Jsem... jo, a pak jsem začala zkoušet už skoro, jo. Chceš pomoct nějak? Já jsem jak kdyby tady byla ta to... Fridecká, víš? Jako... Potom jsem ještě měla to štěstí, že jsem začala dělat... zaskakovala jsem v nějakých agenturních představeních, to znamená zájezdy.
a byly to asi tři představení a jedno z nich bylo Hodný pan doktor, to jsem teda i naskoušela s agenturou Harlekin, a to jsou Čechovovy povídky, teda od Simona napsaný, a to bylo moc hezký, to mám fakt moc ráda. A to myslím, že tady je nějaká fotka, ne? Jo, tam je, myslím, s tím Filipem Thompsonem. Ale tam jich je málo, to není moc, ono to nebylo moc fotogenický představení, tak se mi tam nedalo. To ne, to ještě je jiná agenturní, to je tohle. To je Filip, to jsem nepoznal. Mm. Hodný pan doktor, Čechov. Hodný pan doktor, tohle je V Paříži bych tě nečekala, tatínku. To jste možná hráli tady, ne? To jsme tady určitě hráli a hlavně to ještě furt hrajem, teda když se hraje. A ještě něco je agenturního? Teď už nevím, co tam je, tohle je Cheb, že jo? To je inženýr lidských duší. Já jsem tam předtím zkoušel Cyrana, takže já si tohle období přesně pamatuju. Tohle je škola, ještě to jsem pak ještě, už jsem studovala populární zpěv. A hele, ty padáš tak. No, to jsem studovala populární zpěv a oni mě požádali, jestli bych s nima nehrála v jejich absolventském představení v Roztomilém člověku Poldu Krušinovou. Takže tak jako slunečnice každý. A co je tohle? A tohle je Malovaný na skle, moje milovaný. To je naše absolventské představení. Čili to je taky školní a předpokládám, že tady děláš někde pro vás. Pro vás? No, jakoby pro vás. Jo, to je právě, to je z Gypsy. To je právě Plzeň. To je jakoby, než se dostala k tomu, tak zkoušela dělat ty scénky, které jako nešly, protože ta její sestra utekla od té mámy a ona to musela dělat za ní, protože ta máma prostě si to přála. No. Tak to vypadalo, že to je Malovaný na skle. To není, ale Malovaný na skle jsem měla teda strašně ráda, až mi lidi to žiju. To bych ještě si klidně zahrála znova, protože tam jsou tak hezký písničky, to mě strašně bavilo. Co bys tam chtěla hrát? Já jsem hrála Ďábla a úplně mi to vyhovuje. Čerti jsou dobrý, veď? No, hlavně to bylo takový pro mě živý, jako. Ale oni ty čerti totiž můžou cokoliv. Je to vždycky zajímavější než takový ten hodnej bůh, myslím. Jo, to určitě, tam to bylo jako fakt fajn, to mě moc bavilo. Tak jo, tak to byl Cheb a po Chebu. No a ještě jsem dělala právě na Plzeňském divadelním létě, to jsme dělali Lháře. A to bylo taky moc hezký představení. Goldomy? Ano. A hráli jsme ho na náměstí. Takže to bylo takový zajímavý a jako tím, že se to odehrává v Benátkách, tak jsme měli udělaný i, to je škoda, protože tam já nemám tu fotku, kde by to bylo vidět, ale byly udělaný prostě mostky a měli jsme tam kánoje jako gondoly. Jako gondoly a pak jsme měli jednu gondolu s kolama, takže jsme mohli jako i jet, to bylo fakt super, to mě hrozně bavilo. A ještě když jsme to hráli ten první rok, tak jsme dokonce měli takovou tu kofi kavárnu, jak je na tom kole, jsme měli na jevišti. Takže po pauze tam lidi chodili jako na kafe, ale jako vzalo se to do hry, že tam je ta kavárna, do které se jako chodilo. My jsme před představením měli dobrou kávu a tak, takže to bylo fajn. No a pak teda? Pak jsem teda ještě hostovala v divadle v Dlouhý, v Mnohopovíku pro nic, pak v Národním divadle v Lišce Bystroušce a pak divadlo Broadway, Mídlový princ. Potom mi přišla ta zpráva od pana Mikesky, jestli jakože teda potřebujou. Já si to vůbec už nepamatuju. Jo, mi to přišlo úplně, jak to bylo vtipný, protože já jsem hrála ten den, to si pamatuju moc dobře, hrála právě v Dlouhý Mnohopovíku pro nic a přišla mi zpráva. Dobrý den, dostal jsem na vás kontakt, potřeboval bych záskok za herečku, ale něco jako, že bys potřeboval, aby ta herečka byla volná a mohla jít do angažma. A já. Tak to jsem v životě nezažila, že by mi přišla zpráva, že třeba mi někdo nabízí práci, že mi to přišlo hrozně fajn, že jsem si říkala, že tak to je skvělý, no tak jo, tak... No ne, protože ty si pak, to si vybavu, ty jsi seděla na ty schůzce, která proběhla v Louvru, v pražské kavárně, a já jsem byl dost zoufalý tehdy, dokonce tak zoufalý. Lenka Smrčková, dramaturgině, naše bývalá, říkala, že už se za mě stydí, protože já jsem už seděl v jedné jiné kavárně a zeptal jsem se servírky, jestli není herečka, že je zajímavý typ, že prostě nemůžeme najít mladou herečku, která by za něco stála a ještě byla volná. Takže já jsem jako už automaticky čekal, že mi řekneš, že bys jako ráda, ale že jako uvázat se nechceš. A ty jsi seděla a dělala si jenom jo.
A já jsem si fakt chvilku myslel, jestli jako rozumíš tomu, co jako po tobě chci, že tady budeš mít jako smlouvu. A ty si jenom říkal, jo, to není problém. A můžete začít zkoušet, já nevím, za měsíc. To byl měsíc, to bylo hrozně krátký, no. A já vím, no, že mě to skončilo přesně, já jsem doskoušela, myslím, Adéla ještě nevečeřila, měla jsem volno a říkala jsem si, tyjo, tak já vlastně nevím, co teď jako budu dělat, jestli přijde nějaká nabídka nebo ne, jestli ještě vůbec někdy bude. To jsou takový ty myšlenky herce na volný noze. Já už asi nikdy nedostanu práci hned po premiéře druhý den, no, takže už si nikdy nezahraju, jasně, pohodě. Takže já jsem si říkala, že tyjo, to je neuvěřitelný, to je fakt jako zásah. To má výhodu, to myslím, tahle profese, že ve chvíli, kdy už to chceš zabalit, už to kolik herců, hereček říkalo, tak přišlo něco, co ti to úplně potom ten profesní život otočilo o 180 stupňů. Jaký to je teda najednou? To je tvoje první angažma? Ano. Je to taky ještě jako zajímavý v tom, že já když jsem byla v páťáku, v šestáku, tak pan Skřípek se jezdil dívat na naše představení. A tak jako říkal, no tak Malvíno, já nevím, jestli to půjde, ale já bych jako i rád, kdybyste s náma třeba nějak spolupracovala a uvidíme, dáme si vědět něco, zkusím zařídit a tak. A vlastně to tak celý jako vyšumělo všema asi okolnostma, což je v pořádku, já pak měla taky jinou práci a to, ale vlastně, že se mi znova jako ozvala ta Boleslav, mně přišlo úplně jako magický. Já jsem si říkala, tak to je skvělý, tak to je teda už pár let zpátky a možná, že to prostě mělo přijít až teď, že to nemělo být v ten čas jako předtím, takže pro mě to ještě bylo taky významově jiný, že to nebylo nějaký jako divadlo, to byla ta Boleslav prostě. Jakože ta Boleslav, ta, co tě oslovila, protože... To, co jsem jako, tak já už nějak jako jsem doufala, že bych tam, že jako, že bych sem mohla jít, to je taky vtip, že já jsem měla nějaký zdravotní problémy, když jsem byla malá a jezdila jsem sem za kardiologem a tak. Do divadla. Kousek od divadla, ale že si to pamatuju ještě i jako, když mi bylo prostě 11, 12, že jsme sem jako s mámou chodili a já nějak jako, no nebylo jako, že bych si nepřála nic jiného, jo, já člověk jako má samozřejmě všechny možné představy, že by mohl dělat i jako jinde, ale najednou mi to přišlo jako magický, že to je ta Boleslav z mý jako minulosti, která se mi několikrát projektovala do nějakého jako života a několikrát se mi jako ukázala. Jak dlouho tu seš už? To je čtvrtá sezóna. A divadlo děláš jak dlouho teda? No asi teda od konzervatoře to takže budu brát, takže tak 15 let, 16, let. 14, 14. No a teď mi řekni jenom, kdyby si sebe představila za 14 let, jakou Malvínu jako chceš vidět, nebo co si myslíš, že by bylo to, co by tě zajímalo, bavilo, nebo kde bys teď jako řekla, jo, tak na to bych se těšila. Já vlastně tyhle představy moc nemám. Mi přijde, že ty věci přicházejí tak, jak mají. A já si jako moc nevysnívám věci, protože mám pocit, že by pak mohly zmenšit nějakou moji radost z něčeho, co by přišlo jinýho. To znamená, že nemám vysněnou roli, protože si říkám, že kdybych ji nedostala, tak budu trpět tím, že jsem ji nedostala. Ale samozřejmě člověk by si zahrál rád v nějakých věcech a já měla to štěstí, že jsme si zahráli v Teď mě zabij a fakt na to musím říct, že mi to představení jako hodně chybí. Počkej, ještě to hrajete. Já vím, ale no, to, jako no, nehráli jsme ho teď rok. To vypadá, že ne, ale pořád ještě. Ne, ale jako já to myslím jako, že tak, že v této korona krizi mě třeba fakt strašně chybí Teď mě zabij. Jako nějak jako už bych si ráda zase zažila ten pocit z toho objevování na jevišti a toho přítomna. Takže vlastně nemám, kde bych se viděla za 15 let. Tak bylo by hezký, kdyby jsme ještě 15 let hráli Teď mě zabij, ale to nevím, jestli ještě bude vůbec možný. No, jako, možná ne, i Honza jako Hoffman už nebude vypadat jako Raudy. A co teprve já? Já myslím, že kluci tam říkají, že jim 18 a 20. Jako, dobře. Tak z dálky. Je to teda to, že já myslím, že tam se povedlo. Diváci, kteří to vidějí, tak to můžou posoudit. Ti, co to neviděli, tak nechť přijdou. To, že tam je skupina herců, je vás pět? Ano. Pět herců, který se jako absolutně jako potkali. To je to něco, co jako se nedá naskoušet, to se nedá naplánovat. To je vždycky tak trošku jako
věcí, nevíme čeho, nevíme koho, že se jako střetnou všechny energie, témata. Je to to, co tě jako na tom divadle baví nejvíc? Jo, hrozně. Jako... Protože tak ty jsi disponovaná i pro muzikál a to je ta muza lehkonohá, je zase jako něco jiného a umím si představit, že to umí člověka jako uspokojit. Jako když zpíváš krásnou písničku a je to třeba velký orchestr a povede se to, tak myslím, že můžeš z toho mít taky husí kůži a zážitek, ale ten je jinýho druhu. Určitě. A je taky samozřejmě o štěstí, jaký je to titul. Takže mě vlastně baví mít všechny tyhle ty složky, které jsou mi blízké. To znamená jednou si odskočit do muzikálu, jednou si zahrát činohru. Je to pro mě vlastně pořád jako skvělý v tom, že se neunavím ani jednou složkou. Že já si neumím představit, že bych dělala jenom muzikály a kdybych dělala jenom činohru, tak je mi líto, že si nezaspívám. Prostě asi by mi to chybělo. Takže angažmá má výhodu tudle? No asi jak který, protože já si myslím, že vlastně v tomhle jsme docela výjimečný divadlo, že my jako ty hudební věci děláme. Tak jsme městský divadlo a myslím, že to máme jako v popisu práce, že prostě musíš udělat pokud možno kvalitní kus, jako je třeba Šumař na střeše, ale potom hned udělat buď Tennessee Williamse, nebo jo, právě teď mě zabít, ale pak ještě udělat něco, jako je Bez roucho. Jakože nejdůležitější je, že ti chybí taška a na tom je založena celá... Jo, to je určitě výjimečný na angažmá a to mě právě hrozně baví a musím říct, že u toho teď mě zabij, se to fakt tak strašně dobře sešlo a je to pro mě vlastně takový zážitek pokaždý, když se to hraje, že to je vždycky nový a že ty lidi vnímají, že se vnímáme na jevišti, když jeden odejde z jeviště, je ten druhý v portále, pokud se nemusí jít přebíkat nebo tak, je tam vlastně pořád ta přítomnost těch lidí v tom tématu, v tom čase, s tím, co se tam děje. To samozřejmě je tam hodně srandy, ale to teda nevím, jestli před tebou můžu říkat. Ale tak to já samozřejmě vím, jenomže ta, jako ta sranda, on je to dobrý. Když se pak ty herci umějí jako okřiknout, tak naopak je to živý. Jo. Jak se ptali toho, já nevím, co to bylo za herce, nějaký černošský herec, a oni říkali, jak to děláte, že jste tak výborný. On říká, já nevím, prostě jako poslouchám a pak odpovím. Tak mám pocit, že tam jako posloucháte a pak odpovíte. Je to strašně jednoduchý, ale vlastně to je na tom to nejtěžší odpovědět jako správně. Ve správném rytmu, ve správný okamžik, se správnou myšlenkou. A myslím, že to je tím, že jako se vzájemně posloucháte a pak si dělejte tam jako legrácky, jaký chcete. Nebo naopak. A ono, to... jak je to taky vážný téma, tak prostě, když pak člověk slyší Romana, jak říká na jevišti Lucce, nikdy jsem nechtěl, aby si viděla tuhle díru, tak my prostě s Honzou Hofmanem jsme jak pubertáci, kdyby nám bylo 12 a prostě si... No tak to je puberta. Je, je, ale nás to hrozně baví, nebo když Milan dělá nejsem co to říká, nejsem z Růda nebo něco takového a říká to s tím svým, tak my si zase z Hofu máme rádi, nebo takhle jsme se bavili, že nás baví Tropická bouře film, protože to je úplná blbost, ale jako fakt hovadina no plus ultra. A tam ten Ben Stiller hraje takového jako postiženého, ale přehání to moc a on přesně říkal, mám blbou hlavu, ale je to prostě, takže my si vždycky vzpomeneme říká to na jako ten... ligač prostě. No a je tam nějaká podobná intonace a nám to vždycky připomene, tuhle tu debilní scénu, takže takové věci, no, které nás tam jako, ale to jsou taky interní fórečky, ale jsou jako v portále. A všimla jsi, že ta hra je tak chytře napsaná, tím se mimochodem projeví dobrý autor, že než řekne něco hrozně jako zásadního, vážného a chytrýho, tak těsně před to a těsně po to dá něco hrozně jako humorného, že to tam vlastně jako sedí. Je něco ještě z těch fotek, na co bys chtěla upozornit? Tohle je Loučení se svobodou. To je taková hra, jmenuje se to Loučení se svobodou. A to je hra o rozlučce se svobodou holek a kluků. A oni se tam náhodou potkají, ta nevěsta s tím, ještě s nějakou bývalou láskou něco. A odehrává se to celý na záchodech dámských a pánských. A to je konzervatoř. To je taky konzervatoř, ale to teda... Jako bylo taky zábavný, protože tam já jsem měla takovou fakt ultra pipinu. A to mě hrozně bavilo zkoušet, že já jsem si vymyslela jako tisíc věcí, co můžu dělat na záchodě. A proč tam chodím, včetně toho, že mám jako desatery silonky, abych si vybrala podle toho, koho potkám. Jako fakt strašně, tak to bylo taky zábavný, to bylo fajn.
A, no, a tohle už jsme asi viděli všechno. Tohle je Liška Bystrouška, tam není nic moc vidět. Není. Není, no. A tam mám zrzavou paruku. To je třeba představení, kde můj táta se zeptal po první půlce, kdy už tam budu, a máma říkala, už tam byla. Takže to je ono, no. Taký smutný příběh. To je Mnoho povyku pro nic, tohle je Phantom Morrisville právě. A Plzeň. To je Plzeň. Tohle je Lhář venku právě, taky v Plzni na tom náměstí. Tam je vidět kousek gondoly, ale hrozně málo. A to tam bude možná ještě vidět víc. Jo, tady jsou vidět ty mostky, tady jsou ty gondoly. Tak a tyhle už jsme viděli. Hmm. Tohle bylo co, prosím? To je taky to Loučení se svobodou. Loučení se svobodou. Malvíno, ty jsi dopila. Ještě ne, ale už ale klidně, klidně tady ještě poseď na všem pokoji. Co říkáš na náš pokojíček? Krásný. Úplně jak pokoji, mně se líbí to růžový křeslo. Hele, to opatrně, protože to naše kolegyně Karolina Fridecká je tady, protože hlídá toto křeslo, jelikož tohle křeslo je z inscenace Na ústupu, je to její křeslo a ona chodí a úzkostlivě hlídá, aby ho někdo nepolil tím čajem. Malvíno, já ti děkuju za návštěvu, děkujeme i vám, že jste si nás pustili. Že jste to vydrželi až sem. A budeme se těšit zase příští pátek, přesně v 17.00, si s námi dejte zase čaj. Hezký večer. Taky děkuju, hezký večer.